To chceš. Já jsem to fakt dlouho nehrál. Jaj, tak Rajta a on ji dostal na hlavičku. Čím, jak sem přiletí Artina. Čumím. Jako, tam Bajron... To musí to tam někdo nasvicovat, chlapi, ty vole, to... Nejde takhle. Já se sám sebe neslyším, pak do toho řvu jak ty dýt. Já vím, že tam jsi, ale já to potřebuji nasvítit. Jaj, tak Rajta zase se netrefil. To je prostě banda blbců. Prostě musel jsem sem vy... ty vole. Mě normálně za to trhal hlavu, za tady to. No nic, jdeme do garáže. Nemůžeme jenom čumět nic víc. Prostě ty hráči nehrajou týmově, ale na každém nosím písečku. Tak. Tam je tam další. To dlouho nehrál, než si to uživím v hlavě drobet. To a jak hrát.
Víte, s tím chudákem to nasvěť, ale já jsem, že to nenasvítíš. Au. Takže nám jeden projel, to je úplně paráda. Tak to byla poráčka, v červeném jsme. Já tam to ksindlo nevidím. Já jsem nepoužitelný. Ty vole, odhalen. Au. Au. Okay, to začíná být nebezpečný. Pardon. Dobro za 1000. Já ho tam nevidím, ty ho tam vidíš, no tak ty jsi hustej, ty vole. Jo, S63. Tak jsem mu tam aspoň pomohl a... Jsem tu hned.
Tak. Aí no tráfico. To je zle, on se rozsvítil, když on couvnul, ty vole. Jak by měl.
Podívej. Tak, máš to. Ty vole. Škoda. To je, tak si dělej nudy. Píči hojnu. Píči hojnu. Ach jo. Já to zkusím. Či dvojku, pak. Zapnu na jedničku, že to nepartuje.
Třeba pěkná muzika k tomu. Ty vole, ani nuze netrefím. To mi pojď. Že?
Fuj, tady byl. Fuj. A jo, ty vole, ty mi dáváš. Fuj. Ej, ve mně i to dítě sehlo teďko. Fuj, tady byl. Tak kde je? On tam je jeden a... Já bych nedá chcípnul, já bych ho dát chtěl spotovat. Zkusíme. Zkusíme štěstí. Buď mě nasvítí, anebo ne. Dostane medaily. Kurňa. Jo. Ale zahrál jsem si. Na to, že jsem si zašel sice 1100, ale zahrál jsem si. A mušovalík! Fuj, ty jsi mi věděl sila teda. Fuj. To jsem nečekal teda. Ale je k tomu krásná hudba, jako to se jako co uznat už takovou.